Letošní školské investice hlavního města přesáhnou 600 milionů korun. Vedení metropole se soustředí na výstavbu a přestavbu především základních škol. Jsou to určitě investice hlavně do těch malých okrajových městských částí. Víme o tom, že v rámci developmentu, v rámci budování rezidenčních lokalit chybí občanská infrastruktura. My chceme město, které je město krátkých vzdáleností, a přestože máme kapacity pro žáky nebo studenty v rámci těch větších městských částí, na sídlištních školách a podobně, my chceme vybudovat nové školy právě na okraji Prahy, aby rodiče nemuseli dovážet své děti až do centra Prahy. Praha už brzy také zřídí speciální institut, který se zaměří na vzdělávání pedagogů. To bude malý koordinační orgán, který bude hlavně pracovat na tom, aby se pražští učitelé mohli vzdělávat, aby věděli, v čem se vzdělávat, aby na to měli dostatek času. A to vzdělávání vlastně probíhá hlavně formou sdílení zkušeností, vzájemných vizitací, tandemového systému výuky, coachingu, mentoringu a podobně. I Praha 11, kam radní pro školství na Den učitelů dorazil, chystá investice do školství. Základní škola Mendelova a základní škola Campanus, obě dvě ty školy potřebují navýšit kapacitu varny a opravit vlastně sportoviště ovál. Praha 11 by také na školách ráda rozjela speciální projekt. Inspirovala se přitom ve Švédsku. Jmenuje se to Remída a ten princip je takový, že vlastně továrny na určitém území svůj zbytkový nebo varný materiál dávají na jedno místo a školy mateřské, základní, střední vlastně z tohoto místa čerpají materiál na další recyklaci, na tvorbu a na práci. Děti se učí recyklovat a vlastně využívat ty věci. Ve Švédsku to je velice populární. Materiál školy využívají například při výtvarné výchově nebo k výuce recyklace a ochrany prostředí. Projekt by pak mohl být zaveden i celopražsky. Lukáš Kubát, Televize Praha.